Fuck! Ale to je strašně lenošné. OK, tak tohle nedávám. Tenhle týpek je tak tragický, že ten mě nemůže tak volat. Ne, Dembelečko je broken. Co to, a co má člověk dělat, ty vole, v té obraně? Kámo, co? Kámo, co v té, co si má jako člověk udělat, ty vole? Jako vůbec se mi to neodrazilo, že jo? Tak poprvé tam pošle tak úžasný balon ten Filipe Anderson a pak tam pošle takovouhle what the fuck? Jemu vyjde úplně jo Fred! Hlavní tiket, jeden z hlavních tiketů, měl jsem dva tikety za 5 kilo. San Sebastián za 90 minut, jedna střela na bránu. Vamo! Jedna střela na bránu. San Sebastián. Let's go, proti Alkmaaru, typí. Jako škoda, že jsem vám nenarval Andre, no. Tak nevadí, takže tady prvních 500 jdu. A benzín. Fire, bang. Je! Limo, a pojď. To bylo pánové tak zvolně na lajnáře. To byl klasický lajnář. Let's go, vole.